Tam taková, nevím, jestli to víš, ale jsem se dočetl, že, to si to víš, ale tak to s jiným tedy, jako, že v roce 1933 pracovalo v Německu několik set tisíc zahraničních dělníků. A Adolf Hitler ve svém volebním programu řekl, že se jich zbaví. No opravdu, jako když nastupoval k moci, tak postupně různými administrativními úkony vlastně se těch, zejména to byli Čechoslováci, byli to Poláci, byli to Francouzi, jasně, prostě se jich zbavil. To pravda. Aby v roce 1936 jich pracoval dvakrát tolik v Německu, jako, protože samozřejmě, jak se nastartoval ten průmysl, bylo potřeba mnohem víc. tak jako chybělo. A to byly prostě 100 000. Já mám pocit, že to bylo nějakých 300-400 tisíc, jako, a pak asi 600, jako, jo. Pracoval armáda německá, byla standardně velká na úroveň jiných, tak přesto potřeboval tak obrovské množství pracovních sil. A i tady trošku jako podobnost se současnosti čistě náhodná. Vyženeme jednu část, jako, a aby jsme přibyli jako další, protože samozřejmě ten problém. Že tam se zjednodušuje, že i ten tlak na ty mzdy, když jich tady bude méně, vy budete vydělávat víc si vašich zaměstnavatelé vás budou vážit, ono to tak úplně nefunguje. No, tak to každý ekonom to rozebere, že vlastně, jestliže máš v továrně 10 soustrů, potřebuješ 10 soustružníků, a když těch soustružníků je 8, tak ty 2 si prostě nenamaluješ. Jako. Jako těch 8 můžeš trochu líp zaplatit, ale zase, za jakou cenu? No ale neudělej práci za 10. Neudělej tu práci za 10. Bylo to tak tehdy, je to taky dnes. No, protože to patří do té lidské přirozenosti, hledání nepřítele, že to je tak hezký. Nemůže za to ty, může za to ten druhý.